Dobrý den, dnešní video je trochu výjimečné, ale o to víc přináší některé unikátní a nové informace. Jedná se o záznam setkání v prostorách výstavy fotografa Jana Williama Drnka v pražském Myslbeku, které jsem moderoval. Vilda mimo jiné nafotil Muchovu slovanskou epopej a vytvořil nejdražší českou knihu, která toto Muchovo veledílo přenáší díky technologicky unikátnímu postupu k detailnímu zkoumání a pozorování. Na tomto setkání tedy Vilda vysvětlil svoji práci a dále paní Jarmila Mucha-Plocková, vnučka slavného malíře, oznámila, že v Paříži našla Muchu v první ateliér, kde se setkával s nejvýznamnějšími umělci své doby, a konečně Václav Cílek představil překvapivý vhled do společenského vlivu a kontaktu Alfonse Muchy, které pravděpodobně měly vliv i na založení naší země. Nechte se překvapit, užijte si další Houseboatové video. Dámy a pánové, na tomto setkání a na celé této výstavě a na těch dvou úžasných knihách, které tady jsou vyloženy za mnou, pro mě je nejsilnější jeden motiv, který říká, že hlavní je konat, hlavní je dělat, hlavní je začít vyvíjet činnost. Klidně jakoukoliv. Když člověk něco dělá, tak se všechny věci dávají do pohybu. Lidé se setkávají, příběhy se spouští a najednou vzniká to, čemu se pak zpětně říká příběh, mýtus, vzpomínka, událost. Takhle vzniká umění, takhle vzniká velká tvorba, takhle vznikají i banální zážitky, které nás pak zaskočí, že po 20 letech si je pamatujeme a najednou zjistíme, že jsou pro nás důležité. A mně přijde, že vlastně celý teď už monumentální příběh fotografování slovanské epopeje Alfonse Muchy vlastně na svém začátku ještě vůbec nevypadal tak obrovsky a že to bude taková událost, jakou se to nakonec skutečně stalo. Vildo, já ti tady předávám slovo, abys do úvodu nějak naznačil, kudy tekla ta řeka toho příběhu a kudy teče, protože na začátku byl zájem fotit a najednou z toho bylo setkávání s osobnostmi, cestování po Evropě a pak vytvoření toho velkého projektu za zády. Mě tam nadchlo i to napsané stavba chrámu pro prohlížení knihy. Takže pak se z toho stane takový rituál, taková událost, která najednou vlastně může být u někoho doma, může mu měnit život, může měnit jeho vnímání umění. A na začátku je ta fotografie. Děkuji. Já teda asi si taky stoupnu. A co se týče celého toho tématu knihy Epopej, tak to bychom tady byli tak třeba 2-3 hodiny. Protože je tady hodně z vás, který už to znáte, nebo dokonce který jste na té knize spolupracovali, anebo třeba máte knihu doma. Tak já ty věci shrnu do takových důležitých bodů a třeba řeknu nějaké věci, které normálně jsme ještě nikde nepovídali. A já začnu tím, že v roce 2016 jsem si říkal, že by bylo pěkný, že by se mi líbilo, kdyby vznikla nějaká taková knížka, kterou bychom dělali my teda. Něco jako byla Sixtínská epopej, že mám... No, to je dobrý. Sixtínská kaple. A kde jsou věrně všechny ty obrazy vyfocený, vytištěný. No a najednou se něco stalo a dostal jsem nabídku, abych vyfotil něco podobného. Nechtěl jsem, aby to bylo to jako nějaký téma té sakrální budovy, protože Sixtínská kaple je naprosto výjimečná těma freskama, ty ostatní věci jsou jiný, trojrozměrný. No a vybral jsem si tenkrát slovanskou epopej, to se potkalo s pochopením, nafotil jsem to. No a když po půl roce kniha nevznikla, tak jsem ještě nabídl, že uděláme knížku. No a nikdy jsme žádnou knížku nedělali, tak jsem si říkal, no zkusíme to, ale musíme dát dohromady nějaký lidi, že jo. No, tak jsme začali. Jeden z prvních lidí, kterého jsem oslovil, byl architekt Zákostelecký, který byl napsaný v tom seznamu, já ho nevidím, možná dorazí později. A ten právě měl na starost to, aby jsme neudělali stejnou chybu, jaká se stala už s tou epopejí klasickou, no, že měl být postavený pavilon a on do dneška není, že? Takže architekt měl za úkol rovnou tomu navrhnout ten chrám a taky hlídat teda celý koncept. No a když jsme sestavovali
koncept jednotlivý body, vždycky jsme narazili na nějaký téma, ten Honza tenkrát říkal, no, mně by se líbilo, kdyby tam byly kameny z míst těch dějů. Kamen, třeba z Rujány, a teď člověk veme ten kamen, který opravdu je z toho místa, dívá se na ten obraz a vlastně se říká, ten kamen v té době, kdy se to dělo, to, co vidím na tom obraze tady, prostě někde byl, že jo. Tak jsme říkali, no tak koho bychom na ty kameny mohli sehnat, že jo? Někoho, kdo je geolog, má zároveň takový nějaký duchovní, filozofický přesah v tom oboru. No, co ten Václav Cílek? A já nevím, jestli si to pamatuješ, ale my jsme vždycky ty lidi, co nás napadli, dohromady v tom týmu, kdo něco přines, bylo 55 lidí. A my jsme to vždycky dělali s dalším členem týmu, tedy s Janou, kterou při té příležitosti představím, to je moje manželka. Moje levá ruka, pravá ruka, moje asistentka, všechno. A tak my jsme to dělali, že vždycky toho člověka jsme třeba odchytávali tak, že jsme šli na nějakou jeho přednášku, což u Václava Cílka je poměrně jednoduchý, že jo, vybrat nějakou přednášku, tam jsme šli. No a říkali jsme, pane Cílku, neměl byste zájem, víte, připravujeme knížku o slovanské epopeji, že jo, Václav se tak tvářil, jsem si říkal, no to si myslí 157. nabídka na nějakou spolupráci zajímavou v tomhle roce a je teprve duben, že jo, no, pošlete mě mail. No, takže jsme si říkali, no to jako nedopadne, že jo. No a pak se nám podařilo přes našeho společného známého, přes Dana, manželka je tady, že já to asi už znáte, kdo jste mě poznali, já si nepamatuju jména, že? Přes Dana Hermana, kterýmu jsem vykládal o tom kocu, říkal, to super, no Václavovi já zavolám, no, že jo, v sobotu večer, v pátek jsme jeli Václavovi domů a domluvili jsme se. No a Honza tenkrát za Kostelický se říkal, tam bude jako dva kameny, jeden bude na Rojáně, druhý bude na Atosu. No a Václav říká, to musí být trošku jinak, že jo, ta filozofie. Proto jsme se obrátili na odborníka. Říká, musí aspoň tři, trošku jako magie. A já navrhuju slavný slivenecký mramor z Cikánky. Ale zároveň si myslím, že Alfons Mucha, kdyby měl zvolit nějaký kámen, tak zvolí jantar, sluneční kámen. Říkám, no to zase není úplně kámen, to by se hodilo do nějakého šperku, že jo, co s tím mám dělat. No jo, a když ona žije, ta vnučka opravdová Alfonze Muchy, Jarmila Mucha Plocková. A vždycky na toho člověka, kdo nás takhle napad, tak jsme nějak sehnali někde mobil a to. A já si pamatuju jednu zvláštní věc. Já většinou nemám problém vzít telefon a kam zavolat. A když jsem měl Jarmile zavolat, já jsem měl hroznou trému. A furt jsem to, no, a furt jsem to odkládal. A jednou jsem se teda odvážil, Jarmila to zvedla, jela zrovna někde v autě a říkám, mě asi neznáte, jsem měl drnek a jsem fotil tu epopej, že jo, to jste vy, ten fotograf, já vždycky chtěla za máma, když jste tam fotil, oni mi tam nikdy nepustili. No, tak jsme se domluvili a takhle postupně vznikal ten tým. Tak, takže jsem představil dva důležitý členy týmu a já si myslím, že bychom mohli teď asi předat slovo Jarmile, jestli třeba k tomu teď nemáte někdo nějaký dotaz. Pořádku, můžeme tedy pokračovat dál. S paní Jarmilou Mucha-Plockovou jsem měl nachystaných několik témat, říkal jsem si, o všem všem se můžeme bavit. A udělal jsem takové, já jsem si říkal, nadechl jsem se a Václav do toho vstoupil, hele, já ti to zjednoduším. Je to tak, že Jarmila se teďka vrátila z Paříže a objevila Muchův ateliér. Tak by bylo dobré, abyste mluvili o tom. Ne? Jsem řekl, ty brďo. No to je úplně úžasné. Paní Mucha-Plocková se vrátila před snad pár týdny z Paříže. No, já jsem se vrátila před 4 dny. No to je úžasný. A předtím jste tam byla před Vánoci. Takže to ani nejsou 4 dny, to jsou z neděle na pondělí, takže jsem přišla asi domů
po 12. hodině. Já vás jenom technicky poprosím, kdybyste ten mikrofon klidně, já to dělám tak, že si ho opřu o bradu. Já jsem si všimla. A tím je to takový máte, člověk má jistotu, že na to nemusí městat fixuje to. Bratku, že jste si udělal. Dobře, udělám si bratku. No, já tady spíš se strašně těším na povídání pana Cílka, co se týče Muchy epopeje, protože tomu nemůžu konkurovat, ale tohle to je jedna věc, že když tady pan Cílek řekl, že by to stálo za to zmínit, tak já jsem moc ráda s váma o ten můj zážitek podělím, protože já jsem se rozhodla, není to nic novýho, ale že půjdu vlastně po stopách jednak Alfonse Muchy a jednak Jiřího Muchy a Vitky Kaprálový v Paříži. Jo, a nejdřív jsem měla zájem udělat takový dokument o Vitce Kaprálový, ale pak z nedostatku materiálu, který je teda v Lichtensteinu, tak jsem říkala, že to asi nebude mít smysl. Nicméně takhle jsem se dostala zpět k Muchovi a před Vánoci jsem navštívila poprvé Paříž s tím, že půjdu vlastně od prvního momentu, kdy Mucha vstoupil na půdu Paříže, což bylo 1887, vystoupil na východním nádraží a jak šel takový ještě chlapec neznámý, který se přijel z Mnichova a pokoušel se o štěstí v Paříži, tak budu sledovat jeho kroky ulicema, místama, kde, s kým se setkával, v který kavárně seděl a vlastně první místa, kde se ubytoval. Že my všichni známe ateliér Waldegrass, to už je místo, kde Mucha byl hotovej, kde už byl vlastně slavný, už to byla top star pařížská. A to mě tak jako nezajímalo. Mě zajímalo to vlastně, kde jak přišel, ještě nikoho neznal, kde byl zpravdu, pak byl bez peněz, musel se sám živit, skoro zemřel teda, protože byl těžce nemocný a vůbec neměl nikoho, kdo by se o něj postaral. Takže jsem objevila, kromě jiného jsem objevila ateliér, který je v ulici, kde ten dům, kde byl ateliér, sousedí z akademii, kde Mucha vlastně poprvé začal se učit malovat nebo nastoupil do akademie. To byla akademie velice známá českým umělcům. Byla tam Zdenka Braunerová, se tam malovala, byl tam... Myslím, taky Mašek, nebo kdo tam ještě byl, takový jako... No, prostě bylo to místo, kde v té době studovalo i hodně děvčat, i potom Maruška, teda Muchová, tam studovala, protože to byla akademie, kde mohly studovat ženy. Jo, což teda na akademii pařížský jako hlavní nemohli. No a v této ulici, kde byla akademie, vlastně Mucha se poprvé ubytoval a poprvé si našel malý takový jako byteček a vedle ateliér. A ten ateliér ku podivu doteďka tam existuje a mně se podařilo do toho ateliéru jako proniknout díky tomu, že jsem čekala na pošťáka, který otevřel barák a já jsem tam jako pronikla za ním a byla jsem úplně naprosto ohromená, protože to je místo, které zůstalo takřka jako netknutý snad od toho roku 1910. Já jsem si říkala, jestli to není náhodou schválně, protože tam na cedulce bylo napsáno, že ten dům spravuje společnost Gauguin Modigliani. A Gauguin Modigliani proto, protože Mucha pronajal ten ateliér asi 1889 nebo někdy v tomhletom roce. A v roce 1991 přišel do téhle ulice, kde byl ten ateliér a kde byla taková jako mlíkárna, kde všichni umělci ráno snídali z toho širokého okolí montparnasského, tak se tam objevil Gauguin
a nikdo jiný tam jako známý nebyl, jenom Mucha, tak jako se tam začali v té mlíkárně bavit. Gauguin scháněl nějaké jako prostředky, aby mohl odjet na Tahiti a byl úplně bez ubytování, bez ničeho. Mucha ho vzal k sobě a vzal ho právě do toho svého ateliéru, který já jsem tam teďka objevila, tam v zadním traktu toho čísla 8, jo, který jako v této ulici. Takže Gauguin tam s ním s Muchou pobyl asi 3/4 roku, s tím, že každý teda pracovali v jednom koutě, a potom, když se Mucha přestěhoval do Valdegras, to je ten další slavný ateliér, tak Gauguin odjel na Tahiti, byt se uvolnil, zřejmě tam bydleli nějaký zase další umělci, ale co je zajímavé, že asi v roce 16 nebo 1916 se tam nastěhoval do toho samého místa, do toho samého ateliéru Modigliani. A Modigliani tam de facto zemřel v tom ateliéru. Snad poslední hodiny ho odvezli sousedi, ho tam našli, prokopli dveře, našli ho tam úplně takřka v agonii, odvezli ho do nemocnice a tam zemřel, ale do toho dne vlastně žil v tom samém ateliéru, kde pracoval Mucha s Gauguinem. Takže tohleto místo je jakoby úplně netknutý a úplně mě tedy fascinovalo, protože jako kdyby to ty umělci opustili teď. Jo. Je to tam, zůstalo to úplně stejný jako snad v tom roce 1910 nebo 1915, nebo kdy snad, nebo snad potom Modiglianim v 1920. No a takže to byl jako pro mě strašně silný zážitek, protože já jsem si tam úplně sedla na ten dvorek a tam jsem vnímala najednou, jak to tam bylo úplně stejný, jako to tam bejvávalo, tak jsem si říkala, tak já musím něco pro to udělat, aby se tady otiskl i ten Alfons Mucha, který jsem v podstatě ty umělce přivedl. Bílek tam u něho byl taky nějaký čas. No a tak teďka moje taková velká aktivita je, že žádám spolupráci s Českým centrem kulturním, panem ambasadorem Fleischmannem a městským obvodem, jestli by neumístili novou desku, nebo protože ona je tam deska Gauguin Modigliani, ale nikdo neví kdy, co, že jo. Je to takový jako, ne, ani tam, když jsou letopočty, tak bych tam hrozně ráda umístila nějakou jako pamětní desku, kde by byly aspoň s letopočty, vlastně jak to místo je strašně cenný, protože to bylo místo, kde ty umělci vlastně úplně začínali, kde byli, jak jsem říkala, kde trpěli, kde prostě bojovali o každou práci, o každou ilustraci a o každý frank, tak si myslím, že tohle to byl takový jako opravdu velký zážitek. To jsem se... Vy jste se dostala dovnitř do toho ateliéru? No, ten byl zavřený, ale dostala jsem se do toho domu. Ale což, já jsem tam pak byla teďka znova před pár dny a chtěla jsem znova se tam dostat a chtěla jsem jako přes nějaký syndikát, který má na starosti ten barák, a vůbec nikdo nevěděl. To je úplně zapomenutý. Takže to bude to můj úkol teďka tohohle roku to vlastně nějak veřejnosti představit, co to je za vzácný prostor. A ty dveře teda furt ještě drží to tajemství, jak to vypadá uvnitř? No, tam někdo bydlí, úplně, nebo tam je ateliér pořád, nebo co tam je? Tam je takový opryskaná cedule ateliér Gauguin. Jo. To je dobrý. Ten barák je úplně v ruinách. Aha. Je tmavý, nesvítí tam světlo, takže já jsem si svítila
mobilem, abych se vůbec do toho baráku dostala. Celý je to prostě, tam visejí dráty, tam jsou ještě takový ty staré instalace ze začátku minulého století. Prostě úplně neskutečný. Jako to je dobrý. 100 let zpátky. Si říkám, jako teď je taková ta doba, kdy hromada lidí hledá, kam umístit hotovost. Kdybyste si někdo chtěli koupit nějakou nemovitostičku, tak tady by se to mohlo docela pěkně zhodnotit, že by se chviličku zdrželo to zveřejnění, koupilo by se to a pak by se to zveřejnilo. Jako, že by se s tím dalo takhle maličko zaspekulovat. A je to prázdný ještě ke všemu. To je úžasné. Takže jako je možný v tom místě pracovat třeba, nebo prostě jako, no, jako dát mu další život. Pronajmout ateliér znova, nebo že bych já si tam pronajal ateliér. Co, Vildo? V nějaký focení v Paříži, co? Bylo to fascinující úplně. To je úžasné, jako. A vedle ta vlastně ta akademie, kde on chodil a kde Maruška Muchová chodila, učila se malovat a prostě ty místa, ty domy jsou stejný, ty tam zůstaly. Na to mají ty Francouzi teda poču, že to neničej. A vlastně každý barák má svoji zajímavou historii z tohohle období. Že by tam třeba mohl být pěkný nějaký, já nevím, herna by tam mohla být pěkná, víte? Nebo by tam mohl být nějaký kancelářský prostor, patřičně u Makartově vybaven, nebo tak. To je úžasné, že to teda zůstalo netknuté do teď. Ne, je to úplně ten nevídaný. Ano. To je úžasné. 100 let starý. Jaké zdroje používáte, když takhle jdete po stopách Alfonse Muchy? No, literaturu. Literaturu různou, nebo i romány, to jsou ty biografie umělců. Hodně teda otcovi Jiřího Muchy, biografie Alfonse Muchy, korespondence. I na internetu občas se něco najde. Víte, literatura. To je jako úžasné, že to je jako detektivka. To je ale reálně pátrání. A vy jste uprostřed procesu a my teď jsme s vámi. Jako, no, my teď jako cítíme ale to je taky... jenom teda tenhle ten ateliér a takových míst je tam prostě spoustu, protože on ještě bydlel zase jinde, kde se seznámili s Vitkou Kaprálovou Jiřím, teda můj otec, že jo, protože on bydlel taky potom v Paříži. Tam jsou místa prostě, který každý to místo o něčem vypovídá, všude by se daly psát dějiny umění a dějiny literatury a vlastně ty kavárny, jenom ty kavárny projít. Jo, to kdo v kterém koutě seděl a psal román v 20. 30. letech, tak je to opravdu jako fascinující. On jako vůbec procházet francouzské kavárny je fajn. No, to by navíc s těmito příběhy. Samostatný dokument, protože to je opravdu jako... To je. Píšete si deník? Nepíšu si deník, ale tak jako občas si zaznamenávám a fotím a zaznamenávám si události. To a nahráváte třeba sebe? Jako, víte, o co mi jde? Mně jde o to zaznamenání těch vašich emocí. Jako, teď jsem tady, teď vstupuju dovnitř, to není možný, tady to je úplně stejný. Tady čouhají nějaký dráty, no to snad. No. Jo, a tohle to bych chtěl slyšet z vašich úst. No, jako. Tak to byla se mnou kamarádka, která žije v Paříži a já se říká, prosím tě, teďka mě nech. Já jsem si sedla, úplně jsem měla slzy ve očích. To byla tak silná emoce, protože já jsem měla pocit, že najednou jsem v místě, kde to všechno jako se odehrávalo před těma 100 lety, že jo? To je nějakých 110 let, 120 let, že jo? A je to tam stejný. Já jsem úplně cítila, všechno to tam bylo rozbitý v tom dvoře, takový starý, jako na starém hřbitově, jo? Tam takový jako poválený kamenný vázy a takový všecko opryskaný, rezatý. A já jsem koukala na ten ateliér tam a úplně jsem měla fakt slzy ve očích. Jo. Jako ta emoce byla jako docela silná. To docela věřím. Kdy tam zase jedete? No, co nejdřív. Až, teď jste musela sem a zítra... No, budu muset jako tu desku, to bych opravdu ráda ještě zavčas tam bych ráda teda to nějak navrhla, jestli by to mi schválili potom na radnici a chtěla bych teda se takhle přičinit. A to je jako krásně se ten příběh uzavírá, když byste vy navrhla desku, kterou by tam prostě dědeček měl a
To by i jako jemu muselo udělat radost, jako kdyby tak stál vedle vás a říkal by, jo, hezky jsi to udělal, Jarmilko. Že by mohlo být krásný. No, taky mám takový trochu pocit, jestli by měl radost. Jestli by ho to těšilo. Díky moc. Děkujeme moc za ten krásný příběh. Václave, já vím, že ty se bráníš patosu a bráníš se přílišným ceremoniím a přílišným jako takovým těm silným slovům, tak já se velmi těším jednak teď z té krásné jako výšiny, ve které teďka si myslím všichni plujeme společně s vámi, jak nás jako usadíš do kontextu svého vyprávění a svého vnímání fenoménu mucha, tak jak jsi to na dnešek připravil, nebo k tomu dnešnímu setkání? Mucha je autorem slavné fotky Gogena, na které Gogen bez kalhot hraje na piano. Teda. To je v tom ateliéru. Jo. No ne, tak já mám takový jako jednoduchý, prostý, moc se v tom nevyznám, nepatetický vlastně povídání o dvou projektech, které byly hodně nepravděpodobný. A ten jeden projekt byla slovanská epopeja a druhý projekt byl vznik Československa. A je to z toho důvodu, že ono tomu nikdo moc nevěřil, jo, ani samotný Masaryk vlastně. Jo, a jenom to vlastně uvedu hrozně jako jednoduchým způsobem, protože ten hlavní mecenáš Muchův, že jo, ten Charles Richard Crane, hned se k němu jako vrátím, tak to byl zároveň člověk, který ved volební kampaň amerického prezidenta Woodrow Wilsona. Jo, podstatná věc. Jeho syn Richard Teller Crane byl v letech 1915 až 1919 velmi významným americkým úředníkem, jedním z nejvyšších na americkém ministerstvu zahraničí. Jo, a podle životopisu Crane to vypadá tak, protože to se v těch dobových dokumentech jako ukazuje, že ty Crane vlastně zejména teda staršího Crane, vlastně ty jeho kolegové podezírali, že vznik Československa byl jeho vlastní osobní projekt vlastně. Jo, no, abyste věděli ještě takový to jako, co se týče toho, tak toho pozadí vlastně dalšího. On totiž u Crane v továrně původně pracoval Jan Masaryk. A Jan Masaryk dokonce později, tam v tom roce 1918, navrhnul Američanům, ať si koupí na malý straně ten Schönbrunnský palác teda, a vzal si Crainovu dceru Frances. To manželství ztroskotalo. Jo? Ale je tady, doopravdy, tohle je taková ta úzká a nejužší propojka mezi Muchou, Crainem a Tomášem Garrickem Masarykem. Teďka podstatný je to, já nepůjdu do žádných jako mystických záležitostí nebo magických, je vlastně, že Alfons Mucha byl, že ten měl prostě vysokou hodnost u svobodných zednářů. Podle Niala Fergusona, teďka úplně jako odbouráme nějakou ezoteriku, jo, tak ty svobodní zednáři měli jednu významnou vlastnost, a to, že zprostředkovávali oběh rychlé informace. Jo, to znamená, bylo možné, aby v celku málo známý profesor z Čech se potkal s lidma, kteří jsou v těsném okolí amerického prezidenta. Jenom zase takový detail, že jo. Američtí zednáři věřili, že člověk se má rozvíjet a že proto je dobré, aby existoval jenom 8-hodinový pracovní den. To je jedna ze zásad, který Tomáš Garrick Masaryk, který zdá se podle všeho vůbec zednář, nebyl zednář, ale v těch kruzích se jako pohyboval, jo, zaved při vzniku Československa. Teďka se vrátím ještě na ten konec toho 19. století do atmosféry Paříže, která podle mýho názoru nejvíc ovlivnila ten vznik té epopeje a dala takovýto krystalizační jádro, i když se normálně uvádí, že Muchu myšlenka epopeje napadla při poslouchání mé vlasti. Tuším 1891 přichází do Paříže František Bílek, že jo, mystický autor. Ale on v té době to byl takový realistický malíř, jo, dělal takový jako hezký, skoro jako fotografický
portréty, do kterých dokázal dát trošku jako duše. Proto ten, že jo, Mařák ho maloval Mařáka, že jo, a dceru a tak dále, ho vyslali do té Paříže, protože měli představu, že z něj teda vznikne nějaký takový ten další neoklasicistní, pomalu jako historizující malba, vlastně malíř. Jenže Bílek se v Paříži prakticky zbláznil, měl tam, že jo, to vidění Krista, zachránil ho, já to hodně zkracuju, jo, zachránil ho Julius Zeyer, jo, a Zdenka Braunerová. Zdenka Braunerová je opět nedoceněný vlastně příklad člověka. Ona měla mladší dceru a ta mladší dcera byla jednou vyslaná do Francie na zkušenou a zamilovala se do Elémira Bourgese. A Elémir Bourges mezi tím ale vyrost ve slavného spisovatele novokruciánského okruhu okolo Peladana, cara Peladana. Prosím vás, ten Peladan, on dělal, že jo, umělecký výstavy a setkání, tam chodil Paul Verlaine. Zdenka Braunerová chodila jako na posezení k Emilu Zolovi. Jako jednu z mála lidí přijímal Odilon Redon. To je prostě doopravdy jako skorem jako neuvěřitelný příběh. A pravděpodobně to byla Zdenka Braunerová, která Bílkovi přinesla knížku Eduarda Širého Velcí zasvěcenci. Uvádí se, že mezi tím vyšlo asi 800 vydání téhle z té knihy, jsou to spíš dotisky, ročně se toho prodá stále ve Francii okolo 3000 kusů. Jo? A z našeho pohledu je to takový skoro jako normální. Jo? On samotný Eduard Širé, jemu se dostalo jiných vidění, jo, když byl ve Štrasburku v katedrále, se mu rozpohybovaly gotické fresky a světelně z toho vystoupila postava Krista. Jo, a on to má tak, že v té civilizaci jsou vždycky nějaké velké postavy, které se přidávají vnitřní světlo a že vždycky to světlo v nějaké kultuře vyroste. Krišna, Indie, pak je to Egypt. To celé se odráží potom v cestě Františka Bílka, souboru litografií. Jo, protože pak Bílek, jak se stal oficiálním vlastně umělcem československý církve husický, tak působí tak jako husicky a česky, ale ten nejsilnější vtisk je tenhle, ten základní. Emilia Lakoma v rozhovorech Otakara Březiny, jo, Březina na to vzpomíná, Jakub Deml říká, Bílek tvoří jenom z toho, co viděl v té Paříži a podobně. No a Bílek na základě toho Eduarda Širého, těch velkých zasvěcenců, začal promýšlet český národní pomník. A to jsou ty významné postavy český, které se objevují. Postupně on to nějakým způsobem udělal v Dřevorytech, že jo, strčil tam hodně jako husitů, že jo, Chelčickýho a končil Ferstrem. A zdá se, že tenhle ten model, jo, je pro Muchu se stal jako závazný. Bílek bydlel u Muchy nějakou dobu. Zpočátku bydlel vedle, pak mu Mucha nabídnul, že nějaký to místečko teda u sebe, jako v ateliéru. Teďka Mucha, že ho nazývá. Taky tam, no. Taky tenhle ten ateliér. Ale hlejte se, on tam chodil Strindberg, August. Hmm. Jo? A když jsme teda u toho, jako, tak protože Mucha chodil za Kamilem Flammarionem, který v 15 letech napsal O mnohosti světů obydlených, že jo? Tak když se potom v Paříži objevil urostlý Rastislav Štefánek, který chtěl studovat astronomii, tak on se ho snažil dostat k Flammarionovi. Jenže Štefánek onemocněl, skorem umřel, ale ujala se ho nějaká paní, již jméno jsem zapomněl, což byla sekretářka od Berthelota. To byl důležitý člověk na francouzském ministerstvu zahraničí, který měl přímé kontakty na Tigra Clemenceau. To znamená jednoho z těch člověků, lidí, kteří se rozhodli rozbít Německo po první světové válce, jako nenávratně. Takže ten Štefánek do toho takhle vplouvá. Jo, Clemenceau sám chodil do ateliéru k Rodénovi. V Paříži bylo několik míst, kde se potkávali totiž umělci a politici. V tom koncem toho 19. století nějakou dobu poté, to bylo hrozně jako důležitý. Jo, vyspělej národ byl ten, který měl malíře jako Mucha nebo skladatele jako Dvořák. Jo, tím ukazoval prostě kulturní vyspělost. To doopravdy bylo něco jiného, než jako dneska. Že jo.
Takže takhle Štefánek se dostal vlastně blízko epicentru doopravdy moci. Pak se dostal ke Camillu Flammarionovi, odjel na Tahiti pozorovat Halejovu kometu, byl instruovaný pravděpodobně muchou, že se musí podívat teda do toho domečku, kde žil Gauguin. Přinesl tam ty dřevořezové ty matrice, které jsou dneska vlastně v Národní galerii, prostě propojený svět. Clemenceau sám ovšem miloval Maneta, takže když Manet umíral, tak ho prostě Clemenceau držel v náručí. To jsou fakt jako silný příběhy teda. No a mezi tím je ten mucha, který ty lidi prostě propojuje. Jo, okolo něj se odehrávají ty konverze častý ke křesťanství, že jo, ať už ten Strindberg s tím peklem, že jo, to nemá cenu vlastně se do těch věcí vlastně dál jako pouštět. No a je tam pochopitelně o něco později, že jo, přichází František Kupka, profesionální médium původně, ale pokud víme, tak on nikdy se neúčastnil spiritistických seancí u muchů, jo, to nevím, jo, to asi teda vlastně k tomu jako nedocházelo, jo, ale prostě silnej hrdinský Kupka, který prostě vydržel, jo, média málo kdy něco vydržejí, protože do mysli se jim derou jiný osobnosti, jo. Kupka jako trápil jeho bolesti hlavy, hrozně silný a musel žít v ústraní, ale prostě tohle to všechno vydržel. A hodně z těch věcí, z té celé abstrakce, prosím vás, Modigliani, kromě jakože jiných, že jo, Kupka a tak dále, prakticky všichni to byly antroposofové. A v té antroposofické tradici, která jde ke svobodným zednářům konce 18. století, Faber de Olivet nebo Kierning, tam jsou předepisována cvičení, kdy vy slyšíte tón a představujete si barvu. A pak to vizualizujete do různých částí těla tohleto. Jo, to znamená, část abstraktní malby je doopravdy založená na tomhletom jako orfickém vnímání. To je taková věc, která já myslím, že kunsthistorikům poměrně jako uniká, jo, protože prostě to neznají. Jak se jmenovala Hilma af Klint, taková ta první abstraktní malířka světa, vlastně jedna z nejstarších, to je člověk, který měl úzký kontakty právě s Rudolfem Steinerem, ale a Steiner sám taky dělal. To by nás dostalo prostě daleko teda, jo, úplně mimo to, co vlastně chci říct. Takže máme nějakou představu, možná jako velice zhrubou, o Paříži té doby. Teďka Čechoslováci, teda ti budoucí Čechoslováci a zejména Masaryk, on měl obrovský renomé. To se prostě jako nám jako vlastně vůbec jako nezdá, že jo? Tak potřebovali se dostat nebo ovládnout, ale mít vliv na třech místech. Paříž. Díky Muchovi to šlo. Amerika, hned se k tomu dostanu. Díky Richardu Crainovi to šlo teda. A v Londýně jim pomohl Emanuel Voska. Emanuel Voska, slavný špion, že jo, to je člověk, který pomáhal zakládat Československo. To je člověk, který, on původně měl nějaký lomy, že jo, v Americe, a když začala první světová válka, tak on se chlubil. On ani nebyl tak špion, že on se tím jako věčně chlubil. Jo, takový jako PR-ovej špion vlastně. Tak on si vybudoval špionážní síť, o který tvrdil, že má 84 lidí. A dokázal se dostat do dopisů německé ambasády. Jo? Jeden z jeho agentů vyběh a sebral německému agentovi kabát, ve kterém byl popis, ve kterém Němci žádají Mexiko, aby napadli USA, aby USA nevstoupilo do první světové války prostě. Všechno to jako využil okamžitě. Jo? To znamená, Voska se stal prototypem člověka, který vymyslel toho německého zákeřního špiona vlastně. Voska sehrál, jak se dostal do té Británie, docela jako důležitou roli. Jo, protože Britové ty měli úplně jiný starosti. Československo vůbec nezajímalo, Češi nebo Poláci je zajímali velice málo. Je zajímali vlastně ty vztahy k Indii a podobně do svý jako koloniální říše teda. Jo, ale Britové potřebovali, aby Rusové pokračovali ve válce proti Německu, aby ty Němce vlastně zadrželi. A
Tehdy Britové vymysleli špionážní misi jiného slavného spisovatele Somerseta Moema. A ten se vrátil, byl těžce raněný, jo, ze zákupu první světové války, čerstvě oženěný, nikam se mu nechtělo, jo, ale když mu Richard Crane navrhnul, že za pomoci teda Emanuela Vosky a s dohledem Tomáše Garrigua Masaryka udělají velkou špionážní cestu do Moskvy, tak s tím souhlasil. Oni tam měli založit tiskovou kancelář teda. Dorazili do Moskvy, ukázalo se, že teda Rusové skutečně nemají zájem ani možnosti pokračovat. Somerset Moem tam naštěstí hned na samém začátku potkal svoji milenku, jo, bývalou, což byla sestra významného ruského anarchisty knížete Kropotkina. A úplně se to čte takhle jako od Jamese Bonda, protože i vlastně v tom jednom z těch románů toho Somerseta Moema vystupuje Tomáš Garrigue Masaryk pod označením profesor Z. Nicméně prostě s touhletou misí pak ten Voska, ať už o něm nemluvím, že jo, odjíždí do Británie za nějakým tím admirálem, jo, tam mu všechno jako řekne a Britové měli prostě pocit, že Čechoslováci, ty budoucí Čechoslováci doopravdy jako něco dělají, že jo. A furt jsme v okruhu Charlesa Crane a vlastně i Muchy a vlastně i toho hrdinýho Kupky, který ač teda nemocnej, že jo, tak se přihlásil do války a šel normálně bojovat jako voj. Prostě fakt jako velmi jako silnej osud teda. No, v té Americe teda cesta byla no neméně podivuhodná. Jo, ale kdybychom se dočítali, jak vzniklo Bulharsko nebo Rumunsko, jsou ještě barvitější příhody. Takovým velkým sekretářem Woodrow Wilsona, to byl v podstatě teolog, jo, trošku jako naivní politik, psal takový ty hezký teologický traktáty, jo, za moc to nestálo, v Evropě se nevyznal. Ale měl k dispozici plukovníka House, Edward House. To byl Texasan, jo, jeden z těch velmi významných svobodných zednářů. Americký svobodný zednářství 19. století je národní sport. Jo, to vlastně, když jste byli někde, já nevím, v Kolorédu, dneška to tam na těch ulicích je, nebo v Texasu a večer jste si chtěli jít poklábosit prostě s kamarádama, tak jste šli do Masonic Lodge. To bylo na hlavní třídě, hned vedle Hambince prostě. Jo. A taky ty fotky těch svobodných zednářů z té doby jsou fousatý lidi prostě s koltem u pasu. A plukovník Edward House byl vizionář. Jo? A on s tím Woodrowem Wilsonem tvořil skoro jednu osobu. Jo? Byli tak nerozluční, že manželka Wilsonova ho úplně nenáviděla. Jo? Ale třeba když byl Wilson nemocný, tak se o něj staral plukovník House. A ten plukovník House napsal tehdy pozoruhodný román, který se jmenoval Doktor Drew Administrator. Něco jako výhled do budoucnosti. Teďka vůbec to slovo dru, dneska se lidi domnívá, že je to zkrátka druid. Ale byl to futurologický román o tom, jak ten doktor dru se tajemně objeví někde na jeho západě USA a vede válku proti východnímu pobřeží. Proti Washingtonu a New Yorku. Se všema těma bankama, jo, a s tímhletím vším. Jo, a tam a nastolí novej pořádek a tajemně zmizí prostě. Furt jsme prosím vás v prostředí toho Bílka a August Strindberga a Paul Verlaine v té době dokončuje Moudrost, že jo? Jo, prostě a Odilon Redon maluje a Peladan svádí svý magický souboje popsaný Stanislavem de Guyatou. No, takže v tomhletom prostě prostředí se to pohybuje. Plukovník House si nesmírně vážil Masaryka, potkávali se, diskutovali spolu, ale taky plukovník House měl blízko k Padereckýmu, k polskému vlastně hudebníkovi. A tady je zase další důležitá věc, že kdyby nevzniklo Československo, tak by asi ani nevzniklo Polsko. Polsko je vlastně pokus rozdělit Prusko a Československo je pokus rozdělit Rakousko.
Jo, takže tohleto to sepětí obou je velmi úzký a taky Poláci si postavili pomník teda plukovníku Hausemu jako doopravdy, jako jednomu lidí, který stáli u základů nový polský samostatnosti teda. Ještě jenom teda na dokreslení vlastně, řekl bych, pozoruhodných poměrů. Že jo? V tom roce 1918 nebudu povídat, jak Masaryk utíká z toho Ruska, jak píše tu knížku Nová Evropa, která je hrozně pozoruhodná a pod oknem se mu střílí, že jo? Jo, jak ji dokončuje potom vlastně na lodi. A no, přijíždí do té Ameriky a dává dohromady deklaraci nezávislosti. Ono upřímně řečeno, možná tomu vzniku Československa a Polska nejvíc pomohly Filipíny a Mexiko. Filipíny proto, protože když Američani zvítězili ve válce se Španělskem, tak jim do klína spadly Filipíny a tam v zápětí začal velký odboj proti Američanům. Národně osvobozenecký boj. Jo? To znamená, oni nevěděli, jak s tím, chvíli bojovali a pak řekli, ano, každý národ má právo na sebeurčení. A další člověk, který v tomto nesmírně pomáhal, byl Louis Brandeis. To byl jeden z těch hlavních soudců prostě amerických ústavního soudu a ten právě vymyslel to právo na soukromý život, jo, nebo uved jako do praxe, jo, a zase velký ctitel a podporovatel Masaryka, se kterým se stýkal. Nicméně Masaryk tuto deklaraci nezávislosti dával dohromady společně s dánským sochařem Borglumem. To byl člověk, který se bál, že Němci pohltějí Dánsko. Takže byl proti ním. Byl to přirozený prostě partner. Později se ovšem stává jednou z těch velkých vůdčích figur Ku Klux Klanu a pracuje na vytvoření toho obrovského portrétu těch amerických prezidentů v těch žulových skalách prostě. To je jeden z lidí, který stojí u zrodu Československa. Ať už si o tom myslíme cokoliv, tak doopravdy říkám, Bulhaři ještě na tom byli mnohem divočejším vlastně způsobem. Bez Krajina by nebyla epopeja, možná, že by nebylo ani Československa. Těžký říct, jo? Jako, to nechme nějak jako historikům. A K tomu Krajinovi teda ještě. Co to bylo jako za člověka? Takový lidi se asi nerodí a už se asi nikdy rodit nebudou. On podpořil epopeju částku nějakých 150 tisíc dolarů. Něco z toho šlo Muchovi, něco bylo na cestovný a na převážení a nevím, obrazu a tak dále. Jenže zároveň on Krajin, lidi se fakt byl jako neuvěřitelný a hned to uvidíte z obou jako úhlu. Zaprvé v tom roce 1920 jel do Číny, nahrával hudbu klášterní a zároveň pomáhal Čínu zachránit před hladomorem. Jo, vymýšlel nový hydrologický úpravy vlastně v Číně. On se velmi rychle dokázal spřátelit se saudským králem. On byl první běloch, jo, bílej západan, který prostě k němu proniknul a on se mu zase snažil těm Saudům, že měli málo vody, že jo, tak jim dohodil vrtný práce, aby měli ty hluboký studny. Ten projekt úplně selhal, protože asi na pěti místech narazili na ropu. Jo. Takže založil Standard Oil Company, ze kterého později vzniklo Aramco teda. Jo. Protože prostě, jo, to byl prostě Crane a on se doopravdy jako vyznal jako skorem ve všem, tak si okamžitě uvědomil, že jednu z nejlepších znalostí toho beduínského světa má Alois Musil. To znamená, on částkou 25 tisíc dolarů podpořil anglický vydání spisu Aloise Musila, teda, který osobně odvez saudskému králi a ještě s ním vyhandloval arabský koně, který poprvé směli opustit území Saudské Arábie. Nicméně v roce 1933 se vypravuje do Německa, navštěvuje Adolfa Hitlera, který si získává, 32. rok byla jiná, že jo, jiná ještě pozice, který si získává pravděpodobně jeho úctu,
protože řekne, nechte toho Hitlera dělat, co si sám chce. A jo, což jako doopravdy zase vrhá takový vlastně podivný světlo na to celé jeho snažení, ale já myslím, že tato ambivalence jo, jako patří k celé vlastně k téhletý záležitosti. A on, Richard Crane, že kromě Muchy, podporoval Vereščagina a Repina. To znamená dva malíře, který v podstatě s tím Muchou, dejme tomu z hlediska, já nevím, historický nebo realistický malby, to je srovnatelný. To je prostě jako jedna skupina lidí. Crane podporoval balalajkový orchestr Šaliapina, potkal se se sociologem Peterinem Sorokinem, že jo, to by bylo jiný zase povídání, který pak zakotvil potom v roce 1920 v Praze, naštěstí na nějakou dobu, než odjel do Harvardu, kde založil tu katedru sociologie, první katedru sociologie vlastně v Americe teda. Richard Crane měl taky hrozně rád dva doopravdy krásný a pozoruhodný ruský skladatelé, a to byl Gretschanin a Kastalsky. To jsou skladatelé církevní hudby, doopravdy je to teda, já tu hudbu znám 30 nebo 40 let, je nádherná prostě. A díky možná jim nebo dalším lidem on podporoval pravoslavný svět, dal peníze na dva pravoslavní kostely v Americe, nějaký a pravděpodobně, jo, tohleto zaujetí vedlo k tomu, že Mucha jako součást slovanské epopeje maluje taky ten Athos. A zároveň víme, že na přání Richarda Crane maluje Rudý náměstí, se to jmenovalo jinak, Chrám Vasila Blaženýho a zrušení nevolnictví na Rusy. To už je doopravdy jo, jako jeden z těch velkých momentů vlastně ruské historie. To víte, bavit se dneska o slovanské epopeji a slovanské vzájemnosti v probíhající ukrajinsko-ruské válce je prostě jako obtížná záležitost. Jo? Ale ať vlastně už nemluvím dlouho nebo nemluvím vůbec, já jenom chci říct, a ten pocit mám teda nejenom já, ale někde to popisuje i Jiří Mucha, že ta slovanská epopej teprve dozraje. Že to je věc, která je hozená hodně hluboko do budoucnosti. Z hlediska moderního umění je to problém, že on mohl malovat jako Strindberg nebo mohl malovat jako Gauguin, jo, a místo toho se dal stylem, který byl už v té době 1920-1930 mrtvej, to znamená takový brožíkovská prostě malba, jo, ale to jako to působí prostě doteďka tím zaujetím, tím monumentalismem, tou silou a nese to nějakou zprávu, kterou neumíme dobře přečíst, ale o kterých si myslím, že třeba za 10, za 20 nebo za 50 let budeme vědět o něco víc. Jo? Děkuju za pozornost. To bylo výborné. Já nevím, jestli vy jste viděli, já jsem tady koukal přes rameno Václavovi na poznámky, není tam mapa ani pavučina, jo? Je tam normálně jenom pár hesel, tady to setkání s tou mapou, ta je v té hlavě, jo? To prostě to opravdu jako takhle nádherně jako fungovalo. Jestli tě můžu poprosit, Václave, ty jsi říkal dva nepravděpodobné příběhy, vznik slovanské epopeje a vznik Československa. Řekl bys ještě něco maličko, pokud tam v té své obrovské mentální mapě máš, k té myšlence toho vzniku té epopeje a k té cestě té realizace, toho prosazování. Ty ses dotkl mecenášů, dotkl ses té jako mentální podpory, ale možná jenom pár prvků, kdybys tam ještě vložil do té mozaiky. Hele, tohle je věc, kterou my asi nebudeme nikdy znát. Jo? On, i když vlastně Mucha zastával tak významnou pozici u svobodných zednářů, skoro nikdo o něm nemluví jako o duchovním člověku. Jo? Takže to je... Jo, právě naopak, jako geniální dekoratér, jo, takový jako nejčastější, co bylo jako slyšet. A teďka proti té jeho zdánlivé jako povrchnosti nebo až jako plitkosti toho realismu, najednou on se uzavře na kolik, na 14 nebo na 16 let, na Zbirohu prostě. 18 dokonce, jo. Tam ještě, já nevím, jestli to není kec, ale tam se vypráví, že si pověst,
Tam se vypráví, že si postel odvlekl nad studnu. Tam je jedna z těch nejhlubších studení, z těch 90-metrová nebo tak, jako dokumentaci k tomu máme, a tam jako spal. Je to znamená, ano, ten základní Muchův impuls, aby z tohle to udělal, musí být silný vnitřní impuls, který se nedá popsat jen tak jako z historie věcí nebo z hlediska nějaký prostě pravděpodobnosti, ani ne z hlediska. Hlice, on vlastně tím, že dělal epopeju, ztrácel peníze. Jo, on byl skvělý portrétista. To znamená, on mohl žít ze své pověsti gor u těch Američanů, který vždycky měli rádi realistickou prostě malbu a malovat jednu manželku, prostě politika za druhou, jo, neudělal. Jo, to znamená, tam je něco doopravdy srovnatelného s tím Bílkem, prostě nějaký ze Zejerem, prostě doopravdy nějaký, já to tak aspoň cítím, nějaký hrozně silný vnitřní impuls. A ono je to tak, že co do malby dáš, nebo co do díla dáš, tak to z něj vyzařuje. Jo? A pokud jako tohleto zůstává takový, jako vždycky se podíváš na to epopeje a je to údiv vlastně, jo? Co to je, k čemu to je, jak to, že to vlastně udělal, tak si myslím, že tam je něco takhle nepopsatelného. Jak se to poslouchává? I ta poloha dekoratér, ale i ta poloha obrovský vnitřní impuls. Mikrofon, prosím, mikrofon, ať to slyšíme všichni. No, já musím naprosto souhlasit, jo, vy mi úplně mluvíte z duše, já to neumím takhle popsat, ale úplně mi mluvíte z duše, protože já čím víc poznávám Muchu, tím víc vím, že ho neznám. Jo, to jsou neuvěřitelné věci, který já se snažím pochopit. A jedna z těch věcí je vlastně ta slovanská epopej. Já to vnímám tak, že v něm ta síla, ta touha vyjádřit tu svoji myšlenku v něm uzrávala prostě spoustu let, jo, po celý období, kdy pracoval v Paříži. A čím víc pracoval v Paříži na těch v podstatě reklamních plakátech a na těch ilustracích, tak cítil úplně bolestně, že se nějak zpronevěřuje svýmu poslání a že vlastně ta práce, co dělá, není ta, kterou by měl dělat. Taky mu Rodin byl jeden z prvních, který mu řekl, aby už opustil teda tu práci v podstatě těch reklamních plakátů a začal dělat něco, co má jako v sobě, v hloubi duši, protože on to odhadl dobře, co Mucha chce dělat. A já to, co jste řekl o tom, že když přistoupíte k té malbě, tak vlastně cítíte tam tu sílu toho co nosil v sobě vlastně celý léta, co chtěl vyjádřit a úplně to z těch pláten jako čiší. Jo. A mě to teda úplně dojímá, jo, protože já nevidím, že zatím je akademická malba, tu jako známe od jak živa prostě akademiky, jak se učili malovat, ale já tam vidím tu vnitřní sílu, úplně to cítím za těma jeho tahama, jak je to i rychle namalovaný s takovou jako nedočkavostí, aby ze sebe konečně vyjádřil to, co v sobě nosil tolik let, tak já tam úplně vidím i tu lehkost, která není jako akademická, taková ta vyťuňťaná teda do každého detailu, ale jsou tam místa, které jsou úplně, tam prosvítá plátno čistý, je to s takovou jako lehkostí nahozený, až teda impresionistický styl malby, že to je to, co z něho úplně jako tryskalo ven a to je z těch pláten jako vidět opravdu. Vildo, já si myslím, že nikdo, jak tady sedíme, nestrávil se slovanskou epopejí tolik času jako ty. Jedna věc, musel jsi tam přicházet jako s čistě technickou úvahou, jak to nastavit, jak to udělat, jak to vyfotit, ale musel se seznamovat s každým kouskem, každým centimetrem prostě té malby.
Jak to, co to s tebou dělalo? Jak to fungovalo? Nebo jsi to bral technicky, já to fotím, já to dělám. Ne, ten příběh, tomu nejde utéct. Nebo spíš to hledání toho příběhu, protože já jsem si hrozně oddechl, hrozně příjemně oddechl, že teda je legitimní, když ani já jsem si říkal, já jsem prostě blbej, mě to nedochází a někdo to ví. Já nepřečtu, neporozumím tomu sdělení, které ta epopej posílá. Já na to koukám s otevřenou pusou a říkám si, kurník, co tam všecko je, co všechno mám poznat a zavalí mě to, jako nerozeznám to. Byl do hodiny a hodiny jsi tam byl. Jaké to bylo? Co se dělo? Když to zkusím popsat, tu odpověď na tuhle otázku, tak to bylo tak, že když jsem přišel poprvé v klidu ke slovanské epopeji, která tenkrát byla v, no, zase mém, ve Veletržním paláci. A tak první byl takový trošku šok. Já jsem říkal, co ty obrazy, je to ohromný, ale ono už je to takový nějaký hrozně opravdu zničený. Jak John Omond, že se to zničí, že jo, tak dále. Takový, ono už to skoro jako nemá barvy, že jo. No a to bylo jenom do té doby, než nám tam ukázali, kde se rozsvícou jaký systémy svícení a než jsme si přinesli ty naše světla, že jo? Protože tenkrát tam bylo navrženo takový velice tlumený osvětlení, který si myslím jako scénicky k tomu bylo docela vhodný, ale bohužel hladina toho osvětlení byla taková, že už spoustu barev nebylo vidět. Jo? Že už to právě bylo takový odbarven a ono to v reálu tak není. Jo, první stupeň byl, když jsme rozsvítili světla pro uklízečky. Ty potřebují vidět na tu podlahu, tak to poprvé obrazy prostě se zabarvily. No a tak to byl jeden taková jako technická věc. No a potom já jsem tam měl takový jako smíšen pocity s takový monumentality. A já si myslím, že co jsme vyrostli za socialismu, tak taková ta přílišná monumentalita někde v nás nechala takovou tu stopu, hele, na tom je něco podezřelýho. Že? Pak se mně stalo jednou večer, vždycky všet jsme nastoupili do galerie a akorát lidi odcházeli, tam chodilo v té době 3 až 4 tisíce lidí denně, když se vědělo, že to má odjet, tak najednou to byl fakt jako ohromný zájem. My jsme vždycky ty lidi tak se snažili jako už vytlačit, jo. No a potkal jsem tam Honzu Hřebejka. On byl takový úplně uvytržený a říkal, ty jdeš fotit, viď? Já říkám, no, jdu, no. A říkal, já ti mám z toho takový ambivalentní pocity. A popisoval jako velice podobnou takovou směs. Jak je ta malba nádherná, mistrovsky udělaná a zároveň takový, jako, jak to v těch dějinách, čili pro mě to ze začátku byla taková obtížně stravitelná směs dobrých a takových jako trochu divných pocitů. A musím říct, že po tom, co jsi říkal, těch hodinách toho strávení u každého toho detailu, kdy to vlastně jako do sebe vstřebáváte, konzumujete a tak dále, to všechno samo vymizelo. Já jsem neměl moc času o tom přemýšlet, že jo, co a jak, tak dále, jo. Ale úplně a nakonec se to všechno tak jako splynulo, začalo se mi to hrozně líbit a na konci, já si to vždycky trošku bojím říct, že nějaký kunzhistorici rozcupujou, ale tak proč ne? Můj osobní názor je ten, že Alfons Mucha se tam snažil zachytit něco, jako když Carl Gustav Jung popsal archetypy jako součást duše, takový stavební kámen, jako když se tam snažil zachytit ty archetypy vývoje společnosti. Možná je to blbost, je to čistě můj osobní takový jako z toho pocit. Potom všiml jsem se tam takový jedný věci, zase osobní záležitost, když se podíváme na váleční obrazy, těch válečných obrazů je tam 5, jo, čtvrtina,
čtvrtina jsou alegorický, čtvrtina duchovní a čtvrtina ty, o edukaci. Tak když z té doby vidím třeba, nevím, Brožíka, jo, tak tam máte tu válku takovou, jako mě to přijde, jako kdyby to byla oslava té války, všechno takový heroický, a prostě sláva, ten boj. No ale u těch obrazů, co vidíte, tak u čtyřech vidíte to, co je po tom boji. Ten zmár, mrtvý, neštěstí, taková ta hrůza. Jeden jediný obraz, to je 14. obraz. 14. Já jsem hrozný na ty jména. Ten oranžový veliký Turci. Dobití Sigetu. No, tak to je jediný obraz, který je v té poslední vteřině před tím výbuchem, než prostě dojde k celému tomu zmaru. No. Tak já si myslím, že prostě on tam tu válku prostě se tam jinak snažil zobrazit. No. Dobrý. Tak teď je možná ta vhodná chvíle. Otevřeli jsme lecjaká témata. Kdo chcete, máte nějakou otázku, můžete se ptát. Nemusíte, jo? Jako vůbec nemůžete využít pak jako neformálního prostoru a pokud se zdráháte třeba teď tady jako nějak promluvit, ale naopak teď tady máte všechny tři pohromadě, jo? Já mám dotaz na pán Círka, jak jste zmiňoval, že byly hlavní tři lokality, Paříž, Londýn, New York nebo Washington, prostě Spojené státy, tak jakou roli pak nebo ty konekce měly Masaryk, Crane, Mucha, jestli to pak došlo k nějakému tomu vyvrcholení v rámci toho založení Československa, nebo jestli k máte víc informací? Já si myslím, že ten Mucha vlastně vytvářel ten úplný základ, že znal každýho, potkával každýho, že byl ten svobodný zednář. To znamená, tam ten oběh podle toho Fergusona, ty informace, ty možnosti propojit se byl jako velký. Obrovskou roli sehrály doopravdy ty legie, protože to byla jediná síla bojující proti Rakousku-Uhersku, jo, to doopravdy se počítalo vlastně jako zahodně, že jo, a že potom v roce 1918 umělci dělali to umění, to, co bylo vlastně jejich, salony se mezi tím hodně rozpadly, že jo, nebo tak jako už to nebylo jako ono, takže si to sedlo, Masaryk měl úplně jiný starosti než nějaký umělecký, podporoval, že jo, sice to umění, ale jako už jako prezident děláte něco jiného, než v roce 1890, že jo, nebo pozdějc. Takže se všichni vrátili, řekl bych, domů a mezi tím vzniklo Československo a Polsko teda. Mně se jako na tom hrozně líbí, že to je jako zase veliký svět prožitků, cítění, velikých ideí a sdělení a do toho jako normální chlapy, kteří se potkávají v mlékárně, jeden nemá kde bydlet, no tak jde k tomu druhému do ateliéru a tak tam jako spolu nějak teda fungují ti chlapy. Gauguin tam bez gatí hraje na klavír, tak se udělá fotka jako kámoši, jestli spolu kalili, nebo o čem se bavili, nebo prostě, že najednou to má jako normální mezilidský rozměr a tak jako pěna těchto dní vzniká Československo, uskutečňuje se epopej a děje se něco, na co my zpětně koukáme jako na veliký dějiny a veliký události, ale pro ně to je prostě žitá každodennost. To mě na tom přijde úplně parádní, že to má to i to. A vždycky si říkám, jako hledám v naší žité každodennosti, čím se projevují věci, na které ti po nás budou vzpomínat jako na velké dějiny, akorát my v tom ty velké dějiny teďka nerozeznáme, že jo? My je tam teď nevidíme. No nic, tak to jsem tak jako nějaká otázečka. Dobrý den, já bych měla dotaz na paní Mucha Plockovou. Já chtěla jsem se zeptat, když jdete po stopách literatury, jestli vás to inspiruje k tomu, že byste sama ještě s pomocí nějakého spisovatele vydala nějaké literární dílo, který by vlastně pojednávalo nebo vyprávilo o životě vašeho dědečka Alfonza Muchy a případně vlastně jako i vás, jak vlastně následujete ty jeho stopy. No, já myslím, že o Alfonzovi zatím jako už bylo napsaný dost. Sám vlastně můj otec napsal, co se dalo, protože čerpal z korespondence a ještě z vyprávění svojí maminky, že jo, když se vrátil potom z vězení, tak sepsal Kankance Svatozáří.
Ale co mě připadalo docela zajímavé, udělat, nevím, jestli literárně to zpracovat, anebo udělat dokument. Vlastně tam, kde to začalo právě v tom roce 1887, potom celý ten pobyt Muchův v Paříži, ve Francii, potom vlastně příjezd Jiřího Muchy do Paříže, jeho pobyt tedy včetně ještě dalších přátel, jako toho výtvarníka Rudolfa Kundery v ateliéru ve Val de Grâce, kde vlastně, který opustil Alfons Mucha několik let předtím. A Jiří Mucha tam pokračoval vlastně s celou tou jako meziváločnou uměleckou komunitou, obklopen zase, že tam byla Vitka Kaprálová, Martinů a Hugo Haas a spoustu jako českých, vlastně i ta hudební scéna, která se tam usadila. Takže by to bylo zajímavé vlastně přes Alfonse pokračovat přes, jako k mému otci. Potom přichází válka v roce 39, v 41. umírá, nebo v další 30. umírá Vitka Kaprálová. Pak je střih, pak můj otec začíná pracovat na odkazu svého otce, pak začínají první výstavy Alfonse v Paříži a v podstatě pak nastupuju částečně já, protože já jsem navázala na odkaz Alfonse Muchy, na přání teda svého otce a začala jsem taky vystavovat v Paříži a prodávat svoje věci v Paříži a pracovat v Paříži. Takže to mě připadalo takový jako docela zajímavý vstoupit, jako popsat ty tři generace, co Paříž jim dala a jak se v Paříži vlastně zabydlili. Vždycky ty tři osoby, dědeček, syn a vnučka. No. To mě připadalo jako docela zajímavé. A při té příležitosti popsat teda hlavně to meziváleční období, který mě připadá hrozně zajímavý a není ještě jako zaznamenaný to okolí Jiřího Muchy a těch umělců, těch 30. let a 40. Děkuji. Nějaká otázka? Prima. Já si říkám, to téma je otevřené. Zeptám se našich hostů, zdali chcete něco ještě třeba dodat, zda vám nevytanulo něco, že říká, to ještě by tam mělo zaznít. Ne? Jo? Mně jo. No jo, jsem s tím. To je, jak jsi se ptal k takovým těm věcem, který je popej, co jsme tam viděli, že? Tak já tam mám teda jeden velice zajímavý moment, který ale taky se vyvíjel snad dva roky, než jako přišel na svět. A to bylo to, že naším úkolem, nebo cílem, který jsme si dali, tak aby v té knížce si člověk mohl prohlídnout tu epopej jedna ku jedné. Teď ono to má 650 metrů čtverečních, čili ono jako jedna ku jedné to nejde, ani to nedává smysl, protože při té velikosti obrazu by člověk neviděl tu grafiku. Že? No, ale bychom přišli na jednu věc, že existují v oblasti offsetového typu tisku typy rasterizací, který jsou založený na bodu až 10 mikrometrů a že my, když ty obrazy vytiskneme pomocí takovýhle rasterizace, tak i když ho 4x zmenšíme, tak na tom tisku nebudou vidět ty rastry, které tam normálně jsou tak rušivý, že občas to vnímáte i jako lidským okem. A tady můžete třeba lupou až se zvětšením 6x, 8x se na to dívat, takže vidíte detail toho plátna a zároveň ale teda vidíte bez té lupy celou tu grafiku. Že? No a to jsou rastry, které se teda moc nepoužívají. Byl velký problém přemluvit vůbec nějakou tiskárnu, aby se do toho pustila. Pak se nějak jsme to zvládli s tím, že si člověk veme na starost to riziko a ten dohled nad tím. A když to bylo vytištěné, tak jsme řekli, jako fajn, funguje to, všecko perfektní.
Je, počkejte, já jsem s tojkom přehodil v čase. Dobrý, pardon. My jsme dělali různě během těch dvou let různé jako pokusy v těch tiskách a tak dále. A já jsem chtěl, aby ty obrazy byly i barevně přesné. Přestože jsme si tam dávali takový ty targety a tak, tak já jsem chtěl to prostě změřit. Protože když vezmete spektrofotometr a přímo to změříte, tak si člověk může být jistý. Když to potom měří už jenom takovým, jako že to je někde na fotce, srovnáním nějakých barev a nejste si jistý homogenitou na svícení, tak tam může docházet k poměrně velkým odchylkám. Tenkrát se obětovala moje dcera, řekla, tati, já to s tebou půjdu změřit, protože všichni mě řekli, ty jsi magor, budeš měřit prostě na těch 650 metrech čtverečních jako ty barvy, že jo. No a Jana říká, no já to chápu, že jo, aby jsme měli tu jistotu, že jo. Tak jsme se domluvili s restaurátorama, oni nám postavili takový, mě měřili v Brně a tady v obecňáku, takový jako pěkný lešení nahoru až do těch 8 metrů. No a tam bylo fajn, že ty obrazy byly takhle v řadě a v druhé řadě, takže my jsme vylezli nahoru a oni nás vozili takhle tím lešením. My jsme tenkrát změřili na celé té epopeji asi 2000 bodů. No a přitom, když jsme to měřili v těch horních částech, tak já jsem se všiml toho, že je to v podstatě všechno taky dělen určitým typem rastru, což mě zaujalo. A říkám, no to vlastně takhle jako všechno je. A protože jsem se i zabýval vývojem rasterizace, při které jsem si tenkrát všiml jedné zajímavé věci, že pokud nemícháte barvy dohromady, ty pigmenty, jo, jako na paletě vezmete jednu barvu, druhou smícháte, ale děláte vedle sebe ty body a pak se to míchá vlastně světlem až ve očích, tak se dosahuje vyššího kontrastu a dosahuje se tam i v těch hladinách té vysoké světlosti lepšího podání. No a zároveň koncem 19. století tohle objevili i ve fyzice. Jo, že tohle je to vlastně jako zákon fyzikální. Nevím, jestli v té době impresionisti a všichni ty chromoluminaristi a divizionisti, jestli se inspirovali tím, jestli to prostě od těch fyziků, nebo jestli to byla nějaká náhoda, nebo přirozený vývoj, nebo jako paralelní objev. Ale v té době to začalo vznikat. No. A protože jsem se těma rastrama zabýval, jak jsem říkal, já si stáhnu obrázky takových těch předních mistrů té doby. No, začal jsem to studovat a každý to dělal jinak. Jinak to dělal Delony a jinak to dělal Syňák a impresionisti zase to měli trošku jinakým způsobem. No a přiml jsem se, že ta rasterizace, kterou jsme použili, to je japonský algoritmus, jmenuje se Specta a je to od japonské firmy Screen. Takže je strašně podobná tomu, jakým ty rastry vytvářel Alfons Mucha. Je to vlastně nejpodobnější, když si vememe, když bychom si vzali všechny ty umělce, tak tenhle ten rastr je tomu podobný. Zatím se mi nepodařilo ještě, protože se mi nepodařilo navázat přímý kontakt s těma vývojářema v té firmě. Já jsem jednal s evropským zastoupením, který přijeli k nám domů a dělali si jako na tom reklamu. Tak se mi nepodařilo zjistit, jestli třeba se ty inženýři, kteří vyvíjeli ten raster, třeba neinspirovali náhodou tímhle tím typem toho rastu, protože ta podobnost je taková nápadná, může to být nějaká náhoda, tak to ještě nám zbývá doskoumat. No. Dobrý, děkuji. Další téma je otevřeno. Dámy a pánové, já bych tímto se nakročil k uzavření oficiální nebo té programové části dnešního setkání, ale mám několik věcí, které bych ještě velice rád vybavil, než vám dám jako rozchod. První věc je, že 23. února začne aukce zbývajících a v podstatě jako zastavených 30 obrazů, jestli to říkám správně, tady z tohoto výstavního prostoru, ve prospěch nadací 40. Takhle 40
pro nadační fond Příběhy. Že 40 si řekl, že jako ty se prodávat nebudou, ty zůstanou stranou pro nadační fond Příběhy. Protože my jsme si spolu taky povídali o tom, že ono se to tak jako docela hodně rozprodává, ty jednotlivé vystavené tvoje fotografie, takže je důležité i to pohlídat, aby tam těch 40 doopravdy pak zbylo pro tu dobročinnost. Proběhne to, nebo za... Ano? Já to řeknu. Tak to řekni, prosím. U každé té fotky, my jsme to dneska doplnili, najdete cedulku. Pokud ten obraz už byl prodán, že ho někdo hrozně chtěl, tak je prodaný, je tam napsáno prodáno. A potom je 40 obrazů věnováno do aukce, která bude 23.2. v odpoledních hodinách, nevím přesně tu hodinu. A to je pro nadační fond Příběhy. A potom je další část věnována pro nadaci Cesta domů a nevím přesně z hlavy ten počet. Asi něco 20 obrazů. No. Dobře. Ale každá ta fotka má svoji cedulku, kam je určená. Proběhne to na internetu, proběhne to na adrese www.livebid.cz. Vidím ulehčený úsměv, že ano, takhle ta adresa skutečně tedy zní, ale vy si to pamatovat nemusíte, pokud nechcete, protože předpokládám, že existuje nějaká mailingová kontaktní databáze, takže tu pozvánku dostanete a tam by mělo jít, že člověk si proklikne a rovnou se ocitne tam, kde chce být. Ale samozřejmě, kdo chcete, tak si to pamatujte, protože zatím, jak to sviští, tak je možné, že ta aukce zas tak moc dlouho trvat nebude. Ale čím vlastně to, že proběhne a to, že se to tam prodá ve prospěch těchto dvou nadací, to je to nejlepší, co by si člověk mohl na závěr celé té výstavy přát. A na závěr dnešního setkání, víte, na akcích, které probíhají v tomto prostoru, mě velmi těší, já jsem si to pochvaloval už minule, když byla vernisáž této výstavy, že člověk i z těch výšin se vždycky dotkne té zemitosti, které ve svých životech nikdo neutečeme, takže i tentokrát heslo na záchod je beseda. Když budete chtít jít na toaletu, řeknete beseda a máte to jako gratis. A tady tím návratem zpátky ze všech těch oblaků, zpátky k naší nutné každodennosti, tomu neuteče nikdo, bych si dovolil předpokládat, že zatleskáte našim, ještě si chvilku počkejte, našim zde hovořícím hostům. A já bych si tady dovolil ještě to trošku pozměnit, protože Vildo, ty si během svých slov zmínil takové věci jako ona je mou pravou levou rukou, ona je pro mě důležitá, já s ní hovořím, pak tam zaznělo a ona to pochopila, měla pro to pochopení a to jsou jako, to jsou strašně veliký věci, to jsou až jako zaklínadla. Já myslím, že ten potlesk by teda ještě nefungoval, kdyby vedle tebe nestála Janice. Janice, pojď dopředu. A teď prosím, zatleskejte Jana Drnková, Jan William Drnek, Jarmila Mucha-Plocková, Václav Cílek. Díky, že jste poslouchali až do konce. Těším se na další setkání příště.